Já vás tady všechny srdečně zdravím a vítám v tomto netradičním hovoru, rozhovoru, tentokrát naživo, s mým vzácným hostem, o kterého hoste si řekli, přímo v uzavřené skupině na Facebooku Zákony bohatství. A tím je pan profesor Jaroslav Turánek. Dobrý den, pane profesore. Dobré odpoledne, zdravím všechny vaše diváky. Mluvte klidně hodně nahlas, zkuste si zařvat. Dobré odpoledne, zdravím všechny vaše diváky a budu mluvit nahlas. No, protože my natáčíme v hospodě, kde jsme se sešli a je to takový punkový, takže možná občas uslyšíte nějaké zvuky, nějaké hlasy, nenechte se rušit. A já mám pro vás pár otázek, tohle to bude takové stručnější, ale o to přínosnější pro vás. A jinak ještě důležitá věc, děkujeme za každé sdílení dál. To je mobil? To je můj mobil. Jo, to je váš mobil, tak to nevadí. Klidně sdílejte dál, budeme moc rádi, protože se budou moci zapojit další lidé do této, řekněme, debaty, nebo můžou se vyjádřit třeba k názoru mého hosta. Je to neformální. To si myslím, pane profesore, že vidíte, jak to probíhá. Velmi neformální. Velmi, velmi neformální. Máme to tady na krabici, ten telefon položený, máme tady menu, aby nám kryl zvuk. A děkuji za každý váš komentář, samozřejmě za odběr a za to všecko. No, jinak, pane profesore, první otázka na vás. Jak se cítíte po té době těch opatření? Protože oxfordská studie ve Velké Británii to vyhodnotila jako, že to bylo šílený ve své podstatě, že jsme si prošli takovým v uvozovkách terorem, který neměl ani zas takový smysl, protože způsobil mnohem více škod než užitku. A já vím, že když jsme spolu natáčeli, tak my jsme se o těch opatřeních taky bavili, že to i z toho medicínského hlediska nedávalo mnohdy smysl. Jak se teďka cítíte po té době, když to tady jsme říkali té veřejné obci nějaký půl rok, pak vyjde oxfordská studie a pan ministr Válek se jí ohání? No, byly to dva svým způsobem ztracené roky, které vzali spoustu času, jak dětem vzali kus mládí. Byly to roky, kdy jsme se zadlužili takovým strašným způsobem, že dnes vidíte, jak to vypadá a ta nová vláda to jenom podporuje, čili máme velkou inflaci, svádí se to všechno možné, ale neřekne se, kdyby se totiž hledala pravda, poslouchali se odborníci na počátku, tak jsme touto krizi, takzvanou pandemii, prošli zcela jinak a třeba jako Švédové a nebylo by tolik zla mezi lidmi. To byla taky jedna z věcí, které tady chtěli zavést. Totiž celá ta, já mám z toho pocit, že celá ta takzvaná pandemie byla jenom příprava na introdukci nové totality. A podívejte se, byla cenzura, byli jste obezováni na veškerých svých právech, aniž by to mělo nějaké lékařské opodstatnění. A byl tady velký koronavirový biznis s vakcínama, s rouškama. Vzpomeňte si, jak jsme si roušky ušili, tak to bylo v pořádku, pak už to v pořádku nebylo, museli jsme si kupovat ty roušky, pak jste si dávali dvě roušky, pak přivezli respirátory. Celé, když si to znovu všechno shrnete, tak vidíte, k čemu to směřovalo. Prostě to byl jenom biznis a snaha, nebo účelem bylo vyvolat strach a snadněji tady implementovat znova prvky totality, především cenzury a vlastně pronásledování lidí, kteří měli jiný názor, ať to byli odborníci, tak byli dehonestováni. Epidemiolog, významný epidemiolog, pan profesor Beran, dehonestován. Dehonestováni jiní lékaři, dehonestováni vědci, kteří se zabývají vakcínami celý život. Byli, teď se připravují seznamy těchto takzvaných dezinformátorů. Takže všímejte si toho, co se kolem vás děje a kam vlastně nás tato vláda, obzvláště tato vláda, vede a vleče. Myslíte si, že se lidi dostali, nebo že jako veřejnost je ponaučena? Protože platí takové pravidlo, že to, co lidi poslouchají a to, co následují, i když to nedává smysl, je protiprávní, tak je nějakým způsobem veřejně schválen. Myslíte si, že už jsme teďka ponaučeni, že třeba lidi, kdyby došlo na podobné tahy politiků, že by řekli dost, já to prostě nebudu dělat, protože to je třeba v rozporu s právem, v rozporu se základní listinou lidských práv a svobod a tak dále. A nebo si myslíte, že lidi stále jsou v té fázi přijímání, že si nechají, že přijmou cokoliv je nakázáno nebo nařízeno? Já si myslím, že každá taková krize má i ta svá pozitiva. A jedním z těch pozitiv je, že přestávají slepě věřit autoritám. Jo? V Dánsku se, to už jsem někde říkal, v Dánsku se omluvili novináři za nekritické přijímání těch informací o covidu a jejich šíření. A jenom, já si myslím, že to nebylo tak úplně špatné, že jsme se postavili tady této koronavirové totalitě. V podstatě 35% lidí u nás nešlo na očkování.
což je víc než těch ostatních západních zemích, kde ta veřejnost nemá takové zkušenosti s totalitou a spousta lidí to vycítila tu faleš, jak by vás nahání pomalu na nádražích, abyste se očkovali, takže 35% lidí odolalo. Dalších, o to hadu dalších 35% lidí už nepůjde na třetí, čtvrtou, pátou, desátou tečku, protože se cítí podvedení. Takže jim se ty oči také otevřely a teď máte volby a už to jede znova. Zase ten mainstream prosazuje ty svoje kandidáty, hněte si takové bezvýznamné loutky, protože tam nepotřebují lidi, kteří se rozhodnou na základě znalosti, kteří budou poslouchat odborníky a hledat koncepce a budou hlavně pracovat. To jsou lidé, kteří jenom plní něčí vůli, která je za nimi. Oni jsou jenom loutky, které mají tady v podstatě taková převodová páka jiných cizích rozhodnutí, které nejsou ve prospěch naší země, našeho národa. Takže lidé si myslím, toto už hodně lidí prokouklo a uvidíme, kolik jich bude ve volbách. To znamená, jestli se nechají ovlivnit tím mainstreamem a budou volit jen tak, že na poslední chvíli tam vidí nějakého kandidáta na plakátu, který se ně culí a něco jim tam slibuje, většinou takový stupidní slogany. A nebo se za tím zamyslí a zvolí si lidi, kteří opravdu za nima něco je, za nima kus života, kus odpracovaného života, postavili se třeba i v tom covidu za ně, nebo v předchozích dobách ještě totality už stály na straně, která odporovala tomu zlu. To uvidíme, ty volby rozhodnou a co si lidé zvolí, tak to budou mít a my jsme na hraně takové propasti, kde současná vláda ještě do nás jako strčí a obávám se, že z té spirály sestupu bude velmi těžko se dostávat zase zpět nahoru. Vy sám jste byl označen několika právě mainstreamovými médii nebo lidmi za dezinformátora. Máte vy třeba nějaký pocit sebereflexe, že třeba jste se na to podíval a řekl jste si, no, to třeba jako by mohlo být, anebo jste v tom, že víte, co říkáte a že to říkáte oprávněně? Já v té oblasti aktivně pracuji skoro 40 let. A nikdy jsem neříkl, nebo nebyl jsem nikdy nějakým takovým oportunistou, který hledá svoje výhody. Kdybych hledal nějaké svoje výhody, tak by jsem na vás každý den z obrazovky místo pana Konvalinku prohovořoval o tom, jak je to úžasné a tak dále. A jistě by se to setkalo i s nějakým hodnocením finančním, ale já takovouto věc nikdy dělat nebudu. Spousta lidí, no, všichni vysokoškoláci a lékaři a právníci a tak dále, slibovali, měli vysokoškolský slib, pak měli docentský slib, doktorský slib, profesorský slib a mnozí se tomu zpronevěřili už jenom tím mlčením. Takže já jako dezinformátor, to je jenom taková nálepka na nepohodlné lidi, kterým nelze argumentačně oponovat. No takže se zdívají dezinformátoři, ale tohle jsme zažili za to, že cenzura, nebo se označili za imperialistické agenty a tak dále. Tohle všechno znám a to se mě nedotýká. Já naopak stále ještě sleduji, co se děje a vidíte, jak ve světě už pomalu se staví spousta jak novinářů, tak vědců, lékařů ukazují holou pravdu o celé té takzvané pandemii. Nakonec už i ten předseda WHO odpískal pandemii. Já jsem teď dostal, že hodně lidí mi píše, ani je neznám, dostal jsem od jednoho krajana z Kanady, který je matematik a statistik, zajímavá data o tom, jak úmrtí v Kanadě, žádná nadúmrtí se tam kvůli covidu nekonala. A takhle by se to dalo v podstatě prohlédnout téměř všude. Takže z mé strany, ano, dezinformátorem jsem byl za nějaké černé listy, kde jsem s takovými významnými lidmi, jako je pan profesor Beran, z herci jako Jaroslav Dušek, správník, jako je paní doktorka Zvětek Hamplová, novináři, jako je tady třeba kolega Tomáš Lukavec. No hlavně tam jste třeba z Prima CNN News. To je zajímavé. Pak tam se také s panem Zemanem a s panem Klausem. No podívejme se, tak dva ex-prezidenti a když to je, tak možná tam bude i budoucí prezident. No. Takový seznam nepohodlných. Seznam nepohodlných. A to už jsme zažili, tohle bylo, tyhle seznamy se dělali, a kdo je dělá, kdo jsou ti samozvaní cenzoři a inkvizitoři a kde se byli teď kádrováci, jako jaký to mají vůbec. Jako, jak jsou k tomu povoláni, aby nálepkovali lidi, kteří celý život v něčem pracují, něčeho tam dosáhli, jsou respektovaní a oni z nich udělají takzvané dezinformátory, nebo ještě, aby to bylo ještě silnější, tak proruské troly. Já žádný proruský troll nejsem. Nejsem ani proamerický troll. Ani pro nizozemský. Ani pro nizozemský troll.
No, to je taky hezká hra, samozřejmě, tak já si myslím, že lidé, kteří si prošli tou cestou škatulek, tak asi rozumí, co se to tady teďka iluzo, jako, jaký iluze tady jsou. Já se vás chci zeptat, pane profesore, na druhou část otázek, která se velmi často opakovala právě v té anketě na Facebooku Zákony bohatství. Vy jste se rozhodl kandidovat i na prezidenta. Já jsem se vás chtěl upřímně zeptat, jestli to má vůbec nějaký smysl, protože mně připadá, že, a možná to se mnou budete sdílet, že ta politická scéna, že mnoho lidí třeba sdílí ten pocit, že by nejradši úplně jako dali pryč úplně i tu politiku, i ten parlament a mají toho plný zuby. Cítí se mnohdy, já dostávám od vás zprávy, že chcete znovu začít důvěřovat institucím, ale jak, když vidíte, co se dělo poslední rok a půl v období teda těch opatření, kdy bylo nařizováno něco s velkou vehemencí a silou a vynucováno na lidech a nakonec se ukázalo, že to nemělo takový efekt a účinek. Co vás do toho vede, do tohohle kroku? Protože to je velký krok. Ano, já o tom docela podrobně hovořím v pořadu s Igorem Chaunem a tak to jenom stručně zhrnu. Jenom dneska ráno jsem měl návštěvu kolegu a mladého kolegu a on mi řekl, já už tu politiku nechci slyšet, já už se nedívám na zprávy, mě už to všechno hrozně irituje, nedělá mi to dobře to sledovat, to jsou samá negativa. A to je přesně to, co ty mass media dělají. Oni chtějí v podstatě vás donutit k rezignaci. Rezignaci na ovlivňování veřejných věcí, ovlivňování veřejného života, nakonec na ovlivňování i vašeho života. Oni ho chtějí ovlivňovat. A já jsem o tom právě té kandidatuře přemýšlel dost dlouho, protože mi to někdy na jaře začali navrhovat spousta lidí, a nejenom jako z mého okolí, ale lidí z politického okolí, ze strany umělců a tak dále. Byli to významní lidé, já nechci jmenovat. A tak jsem o to začal uvažovat a byl jsem teda, pořád převažovala ta negativa, jo? Mít za sebou ochránku, teď 5 let v podstatě být veřejným majetkem nemocí, žít, no, nebýt pánem svého času. Manželka ta byla vyloženě proti tomu a dodneska se s tím nějak nesmířuje a předpokládá, že těch 50 tisíc podpisů neseženeme a bude pokoj. Ale já jsem viděl ten prapor, který leží na zemi v blátě a nikdo ho nechce zdvihnout, kromě bývalého generála a dalších bývalých protagonistů minulého režimu. Vlastně tam nebyl nikdo, koho bych já radostně zvolil, abych řekl, to bude můj prezident, ten bude hájit zájmy této země. To jsem viděl a tak jsem si řekl, že ten prapor teda zkusím zdvihnout, trochu ho očistit od toho bláta a tím praporem zamávat a zhromážit pod tím praporem vás všechny, kteří chcete pro tuto zemi pracovat, chcete žít v zemi jako svobodní občané, jako občané, kteří nežijí v nouzi a bídě a občané, kteří nejsou, není jim nasazována ohlávka totality zase. Takže jsem ten prapor zdvihl a jak jsem říkal, pokud nezvihl nikdo jiný, udělal jsem to já. A pokud mi dáte vašich 5 minut podepsáním, tím podpisem na to provolání, nebo to, abych mohl kandidovat, tak já vám potom věnuju 5 let svého života ve funkci prezidenta, budu se snažit tuto zemi vyvést z tohoto marastu a pokud se mi to podaří, tak budu rád, když mě pak někdo vystřídá, kdo to podese dál. A pokud se mi to nepodaří, no tak už kandidovat nebudu, protože jsem nesplnil to, co jsem splnit chtěl. Čili já chci 5 let zkusit se všemi slušnými lidmi, schopnými lidmi této země, tu zemi vyvést z toho, kam jsme se vlastně dostali, ačkoliv jsme chtěli po listopadu jít k demokracii, jít ke svobodě, mít zemi, která bude nezávislá, nikoli zase zavlečená do dalších a dalších závislostí na jiných zemích a na jiných blocích. A výsledky vidíte je na této třeba zbytečné energetické krizi, vidíte to na zdražování energií, které hrozí vlastně zhroucení našeho průmyslu. A už v Německu teď se byla studie, že to zdražování je zhruba 40%, je to největší zdražení od doby druhé světové války. Tak otevřete oči, zkuste přemýšlet a nenechte se ovlivňovat neustále masmédií, které nejsou pro vás, ty nejsou proto, aby vám dávali objektivní informace, ty jsou proto, aby vás uhnětli a vaše názory udělali takové, aby se vám dobře vládlo. Role prezidenta, pane profesore, je taková, dá se říct, proklamační nebo symbolická. Jak byste k tomu přistoupil vy? Co si myslíte, že může být tím největším přínosem ve vašem případě, kdyby se to podařilo?
No tak role prezidenta, to se snažili, byl zvolen pan inženýr Zeman za prezidenta, tak hnedka se objevilo v novinách a v tisku, že to je vlastně taková role kladeče věnců a taková reprezentace. To není pravda. Prezident je nejvyšší ústavní činitel, je to vrchní velitel armády, čili on má spoustu pravomocí, jmenuje vládu a má spoustu dalších pravomocí a závisí jenom na něm, jak tyto pravomoci použije ku prospěchu tohoto národa. A já už jsem deklaroval několik věcí a první je, že nikdy bych nedovolil, aby byla armáda zneužita proti demonstrujícím, kteří odmítají neschopnou vládu. To je jedna z věcí. Druhá věc je, ten prezident má jakousi autoritu, ta závisí na tom, jakou autoritu si také získá svým konáním a jeho role ve spolupráci s ministrem zahraničí, a to bych chtěl, aby byl schopný minister zahraničí, nikoliv teda to, co tam máme dnes. Jeho role potom je, že společně mohou vlastně zlepšit obraz naší země, ale hlavně integrovat země střední Evropy a západního Balkánu, protože my máme hodně společného. Myslím, že ten potenciál tohoto území je veliký a jeho potřeba rozvinout. Nikoli, abychom byli takovým přívěžkem těch starých členských zemí v EU, pro které jsme v podstatě jenom zdrojem kvalifikované a stále ještě levné pracovní síly. Tak to je. Můžeme se o tom tady nějak dohadovat, ale realita je taková. Podívejte se, jak to vypadá dnes. Jenom ta lipská burza, na které musíme jakoby být. Jo. Ten prezident má šanci obnovit tu velikost střední Evropy, která vždycky byla. Ta střední Evropa vždycky byla tahounem myšlenkovým, technologickým. A začátek 20. století, když jenom ta vídeňská škola filozofů, fyziků, lékařů, ta určila kurz 20. století. A na to musíme navázat. Takže ten prezident má spoustu možností, jak ovlivnit vývoj této země. A pokud se pod tím praporem shromáždí i strany, které mají zájem tuto zemi rozvíjet, které mají národohospodářský cit, nikoliv jenom prodám a mám po starostech, jo, prodáme Budvar, ještě mám zbyl, co mám ještě zbyl, co všechno rozprodáme. Já chci dát možnost lidem, kteří jsou schopní, kvalifikovaní, aby tuto zemi spravovali s citem národohospodáře. Já chci ještě doplnit, děkuji moc za vaše odpovědi, pane profesore. Já chci ještě doplnit, že tyto rozhovory jsou opravdu vedeny na váš impuls. To znamená, že pokud byste si přáli, protože teďka je takové politické období, další lidi na vyspovídání, tak samozřejmě nominujte. Já vám dám potom prostor, abyste si udělali názor sami. Moc rád je také samozřejmě pozvu. Jinak já jsem na vás dal, pane profesore, máte nějaký odkaz, případně lidi, kteří by vás chtěli podpořit, vás můžou najít? No, my jsme už dali dohromady stránky, protože to rozhodnutí přišlo poměrně pozdě mají kandidovat, takže jsme s tím týmem už připravili stránky, je to turanek.prezident.cz a tam najdete i možnost stáhnout si ty formuláře k podepsání a potom ještě někdy se tam objevují ty komentáře pod těmi mými videí. To je trošku mimo. Jestli si barvím vlasy, tak vlasy si opravdu nebarvím. A tady pan Lukavec to může potvrdit, že nemám barvené vlasy a že mírně už mi šedivý, ale to je tady z toho, co se té zemi děje. Takže je to geneticky, že prostě nešedím vlasy, šedivý vouci z toho. No, taky koukejte. Já už taky šedivím. Že to není o věku. No a já jsem vám chtěl ještě teda, víte co, odkaz na teda pana profesora jsem dal dolů po toto video, pokud sledujete na YouTube, tak pokud chcete třeba podpořit, protože jako myslím, že potřebujete nějaký počet potřebujeme získat minimálně 50 000 podpisů, spíš víc, protože se něco vytříbí, že to bylo duální nebo tak dále, či 50 000 podpisů potřebují odezat na ministerstvo vnitra počátkem listopadu. A tím budu zařazen, pokud je budu mít, zařazen mezi kandidáty na prezidenta a budu se moc účastnit voleb. Takže pokud byste chtěli jiného kandidáta, odkaz dole, než se nabízí, tak odkaz dole, já vám budu vděčen za ty podpisy. No, tak jo, odkaz tam máte. A pane profesore, mám na vás takovou závěrečnou otázku v tomhle tom rozhovoru. Jak si myslíte, že se to bude vyvíjet dál teďka v české společnosti? Jak se to bude vyvíjet dál v české společnosti? No, my nemáme jinou možnost, než prostě se postavit tomu vývoji, který tady je. Pokud se tomu nepostavíme, tak
se nepostavíme na vlastní nohy teda po mnoha desetiletí. Je to poslední šance dostat do politiky lidi, kteří jsou schopní, slušní a chtějí pracovat pro tu zemi. To je všechno. To je i důvod, proč já jsem se rozhodl, že budu kandidovat, abych těmto lidem to z pozice prezidenta umožnil. Tak já vám moc děkuju, pane profesore, za tento rozhovor. Máme to v hospodě. Máme to v hospodě. Vzniká to na ulici. Vzniká tady to všechno na ulici. Popijeme kofolu, protože když ji mluvíte, tak čaj teda. Není co řešit. Vy není máte čaj, tak já se s váma čuknu hospodně. Děkuji. Já vám ještě ukážu, abyste nám věřili. Takhle to vzniká, přátelé. Takhle to vzniká jako underground. My se na nic nehrajeme, prostě nemáme ty milionové rozpočty a ty štáby a stejně to jde klidem. No. Je to klidem a já myslím, že já nechci dělat žádnou kampaň, kde na vás budu koukat ze všech možných nároží a smát se na vás a říkat, jo, já vám dělám, co na očích uvidím. Tak to rozhodně ne, já to nemám peníze, ani nechci, ani žádný transparentní účet zatím nemáme, aby jsme si financovali kde co. Děláme to všichni kolem mě a já to děláme v podstatě z naší dobré vůle, tak si to sami financujeme. Tak já přeju hodně štěstí, ať to dopadne jak má. A děkuji vám za váš čas, pane profesore. A vám všem děkuji za sledování. Toto je taková krátká vsuvka. Další osobnosti a lidi můžete nominovat v uzavřené skupině na Facebooku Zákony bohatství. A děkuji vám za vaše tipy. Já jsem otevřený zvát lidi samozřejmě podle toho, jak si přejete. Je jich teda větší množství, takže se snažím brát postupně nebo ty, kteří sklidí nejvíce hlasů a nominací. A děkujeme za sdílení dál. Odkazy máte dole, pokud byste si přáli zjistit více. A přeju vám všechno dobré. Držme se. Pane profesore, co myslíte vy? Já vám děkuji a děkuji všem slušným novinářům, kteří mají odvahu se vlastně postavit tady tomu novému plíživému nástupu totality.